Tak pamatujete si větší průvod Brody? Nepamatuju vůbec. Skutečně dneska je tady asi nejvíc, Ratiškovice. Chci to dát to, že je to nejvíc, protože to počasí temu přeje. To počasí dělá hody. Jasné. Takže já myslím, že nebylo. Kde jste vzali tolik krojů v Ratiškovicách? No všecko máme. Já mám sama pět parádí. Protože mám čtyři vnučky. Ty jsou tady? Ty jsou tady? Ano, ano. Je dojedu. Teda tady mám tři. Jedna je nemocná, ta ostala doma. Ale taky nikdy nic takového pěkného neviděli. Vy jste dělala stárku? Nedělala. Já jsem bohužel stárku nedělala, protože moji rodiče to nechtěli. A tam se jednalo o co? Proč to nechceli? Nechceli to, protože bývali hody v listopadě. A nemamka řekla, víno staré je vypité, nové ještě není, stojí to moc peněz, nic. A do teďka já na to vzpomínám, že to ty rodiče mě neudělali pomůžu. Do teďka. A proto teda dvě vnučky mám, jedna už v Hodoníně a druhá teda je tady. A už se domlouváme, když mi ju někdo požádá, že by jsme tu slavu udělali také, protože já tím folklorem žiju. Děkuju, bylo krásné, děkuju, děkuju. Podíváme se do víra tanca. Teda oblékat jsem to nemohla, ale měli každá svoju hromádku na chvíli.
Thank you.